doprava, potom doleva, necháme se projet a podíváme se ještě jednou doprava a uděláme krok. Který auto by nás teďka přijel? Zase ukážeme, jestli je na levo blízko. Natáhni levou, jestli máme blízko. Tady máme blízko. Napravo ho máme? Daleko. Doleva, doprava, doleva. Jak se správně rozhlédnout na přechodě, na které straně jezdí auta a že se po silnici jen tak nechodí? Tyto a mnohá další pravidla bezpečného provozu se zábavnou formou dozvídala tvrdonická školčátka 2. listopadové úterý. Dneska se nacházíme na parkovišti před mateřskou školou a pozvali jsme si na dnešek mobilní dopravní hřiště. Tento program nám doplňuje činnosti v mateřské škole o dopravní výchově a bezpečnosti. Tímto tématem se zabýváme celoročně, jak na vycházkách, tak ve třídách, kde máme k dispozici spoustu materiál k dopravní výchově. Pro tuto akci jsme se rozhodli, aby nám doplnila téma o dopravní výchově a bezpečnosti. Chtěli jsme, aby si děti formou hry vyzkoušeli, jak se mají chovat na komunikaci, jak mají přecházet, vyzkoušeli si práci policistů a taky řidičů. Můžeme na koloběžce? Ano! Můžeme tam chodit jako pěšky? Jo! Zatleskejte si, teď to bylo dobře! Kdo by ale rychleji dostane, co? Takže musíme jezdit pomalu a nesmíme předjíždět. Kdo to udělá špatně, dostává, co? Pokutu! Zákazové značky mají červený kruh. Je tady červený kruh? Ne. Tak to není zákaz. Já vám poradím. Tam ta stezka začíná a tady ta stezka končí. Správně, tohle je konec. Předtím, než se vydali před školku na hřiště, věnovali se děti dopravní výchově společně se svými učitelkami. Poté je venku čekalo zábavné dopoledne s Davidem Soldánem, který se této výuce věnuje už 6 let. My to máme uděláno tak, že vlastně to celé hřiště můžeme postavit jak venku, tak i vevnitř. Jsme v tělocvičnách přes zimu, v obecních sálech, takhle, že můžeme fungovat celý rok. Učíme děti vlastně od školek až do a první celý stupeň, čili od první do páté třídy. Učíme děti hlavně dopravní úku v tom, že školka se má učit trochu jiné věci, jako takové méně složité, s tím, že vlastně první, druhá, trošku složitější. Učíme se přecházet. Potom ve třetí třídě už se musí ukazovat změna směrovizí, což je pro ně docela, musím říct, peklo. Musí se naučit, jak se mají chovat na kruhových objezdech. Máme jich v republice spousty. Takže jak se máme chovat, kde se máme chovat, co máme dělat. A děti se tomu hlavně musí učit odmala. Nesmí se to učit až o čtvrté třídě, jak se konce vlastně, že čtvrťáci by měli jezdit na dopravní hřiště a tam si to zkoušet na kole. My to právě chceme ještě předtím je to naučit, aby tam už se chovali správně. A když už to učíte tak malé děti, vidíte na nich ty posuny? Posuny vidím velice dobře, protože většinou někdy býváme každým rokem. Že se vracíme do těch školek i škol. Máme třeba malotřídky, kde máme školku i školu a tam je ten posun vidět nejvíc. Máme třeba školu, kde byli úplně mimo, třeba Kostelec nad Labem, kde jsme přijeli a byly tam děti ze školky, která byla vedle. A ty děti byly samozřejmě nejšikovnější, pamatovali si spoustu věcí, jaké jsou značky, jak se jmenují, co jak se mají chovat. Takže ten posun je tam velice markantní a velice dobře to vidět. Máme školky, kde nám řekli paní ředitelky, že ten posun byl i pro ty čtvrťáky, že přišli na to hřiště a že byli nejlepší. Že ty chlapi jim tam říkali, tohle bylo prostě něco, co ještě nezažili, že ty děti už byly správně nachystány na tohle. Jak byste zhodnotil spolupráci tady s místní školkou? Je to první spolupráce, já doufám, že není poslední, protože ty děti bylo vidět, máme trošku, byly trošku roztěkaný, byly trochu rozzářený očička, ale musím říct, že jak se vracíme, je opravdu potom poznat na těch dětech, že se těší, že si pamatují, kolik dostali pokut, kolik, jak si to užili moc, takže doufám, že to není poslední spolupráce, protože jezdíme sem do Lanžhota, jezdíme sem do Podivína, jezdíme sem do Sedlece, ten je taky tady kousek, takže navštěvujeme semka školky po celé republice. Paní učitelko, jak jste s dnešní výukou spokojeni? No, mě to docela překvapilo, protože pán teda to má dobře v rukou. Mám dojem, že ty děti opravdu skutečně perfektně dokážem přemluvit i k tomu třeba, že se jim nechce jezdit a tak. A vůbec jako celé se nám to teda hodně líbilo. My jsme se s kolegyněmi o tom už bavili, že bychom si je rádi pozvali třeba na jaro, až bude teplej a že ty děcka už přece jenom budou s tím líp seznámeni. Že to bylo dneska poprvé, tak to bylo fajn.